spojení. Tady se zdá, že by mohl být ten hledaný zkrat. Tady, přesně tady. Odpálil jsem kondenzátor, zapálil jsem novej a tohle jsem neprohlížel. Tak tady jsou přetržené spoje, kdy majitel desky pravděpodobně páčil ten původní kondenzátor. Moje chyba, že jsem to přehlídl. Tenhle. No, ještě dva. Ještě tyhle dva. Tohle je důvod, proč jsem přišel na přerušený spoj pod kondenzátorem A14 a 15. 36 na 6 diodu. 7. 6. A pin 4. 4. 9, 8, 7, 6. Tenhle spoj, perfektní. Teďka 4, 3. Zkrat trvá. Tak jsem odpálil další 2 patice. A zdá se, že by tohle mohl být ten zkrat, který hledám celou dobu. Tady u toho hnusně připájeného místa. No, tak schválně. Byla to 4. noha z téhle strany, 3. noha z téhle strany a... Ne, to hnusně připájené místo je těsně vedle. Tak pátráme dál. No, nicméně, drobná rekapitulace. Tento večer jsem opravil 4 spoje pod kondenzátorem, viz předchozí záběr, protože majitel desky připájení kondenzátoru zřejmě zabral asi tímto směrem. OK, takže ty jsou přemostěné drátkama, vyzkoušeno, propípáno. Zkratované spoje CAS a data na IC7 se mi podařilo najít pod paticí IC7. Nicméně stále mi tady zůstává zkratovaná A4 s A0. Už jsem odpálil 4 patice a pořád ještě jsem to místo nenašel. Teď
přemýšlím, jestli sundám tuhle nebo tuhle. Protože pak už mi zbyde jenom jedna a na jednu je z obou stran vidět. Tam už se to dá najít. Říkal jsem někde na začátku, že ty patice nechci odpajovat, že bych byl rád, bych se jimi nemusel zabývat. Takže... OK. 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 A tady už nesmí být nic spojeno, kromě toho, že se občas vybíjejí někde kondenzátory na napájecí větvi. Fajn, hurá. Zkratováno bylo tohle a tohle, zkratováno bylo tohle a tohle a už se to zdá být v pořádku. A teď, tohle je propojení, tohle. Všechno má být. Tohle jsou data, ty jsou připojený sem. Tohle je 5. patice, takže 1., 2., 3., 4., 5. rezistor na dvojce. Tak, perfektní. Tohle ne, to jsou data. Tohle. Další patice, takže budu mít řádku 5. Takže opět nejprve některá z krajních noh. Domačknout. Další z krajní. Domáčknout. No, vypadá to nakřivo, protože majitelem připájená patice je výš než ta, kterou jsem domáčknul. Takže mám dvě možnosti. Buď to připájím nakřivo, aby to rovně vypadalo, nebo to připájím rovně a bude to vypadat nakřivo. Připájím to rovně, bude to vypadat nakřivo, protože rovně je správně. Tak, mám 4 nožičky, čímž pádem se patice už nepohne. 1, 2, 3, ucuknout. 1, 2, 3, ucuknout. Pokud to neumíte zapájet tak, aby se to nevolepilo, neoblemcalo, neskratovalo, neopravujte elektroniku. ZX Spectrum je velmi hrubá technologie, prastará, velké spoje, velké dírky v plošném spoji, velký rozestupy mezi spoji, pouzdra DIL, která by měl umět zapájet kopitem úplně každý, a přesto se to lidem nedaří. No, tak. Další patice a opět propípat. Protože není nic horšího než nejistota, která z nich to je. Dopracoval jsem se tady k tomu místu, kde je utržený spoj datový a hodlám to vyřešit tak, že tam připájím drátek, který protáhnu skrz prokovku až na druhou stranu. A protože otvory v ZX Spectrum, kde je ten drátek? Tady. Je to ono? Raz, dva, tři. Yep. Z druhé strany je schovaný tady v tom otvoru. A je tam. A protože otvory v ZX Spectru jsou dost veliké, vejde se drátek společně s vývodem patice, není problém tímto způsobem opravit utržený spoj k prokovce. Celkem vážně přemýšlím o tom, že tady ten spoj utržený zkusím přeci jen nahradit. Mám kousek lakovaného drátu, takže ten by se mohlo povést protáhnout mezi spoji, aniž bych zkratoval něco poblíž. Odsínu konce.
abych přesně věděl, kde je a kde není odizolované místo. A tím pádem ho šikovně protáhnu do otvoru, do prokovek, kde z jedné strany zajistím paticí a z druhé strany dočasně kaptonovou páskou, než připájím patici finální. Tak, tady je to místo. Nevím, jak moc to tam bude vidět přes mé prsty. Takže nejprve ohnu tak, aby odizolované místo čouhalo z otvoru opravdu jen hodně minimálně. Trochu si podložím desku, aby mi papír pod deskou nevytlačoval drátek pryč z otvoru nahoru. Tak. Tady ohnout mezi spoji. Někde jsem si připravil kousek kaptonové pásky. Tak, ten oblepený kousek použiju na dočasné vytvarování, než tam dám patici, a ten druhý kousek tímto zajistím během osazování patice. Tak. Jak moc jsem trefil vzdálenost, se teprve ukáže. V tomto případě mi asi stačí, když ta odizolovaná část bude na druhé straně desky. No a kaptonová páska to takhle pěkně překryje. Zasahuje od prokovky k prokovce a nepřekrývá je, což by mělo být v pořádku. Takže tenhle otvor by měly být propojené. Tak, tuhle část kaptonové pásky pryč. A teď na tu pozici osadím patici. Co ještě jiného by se tu mohlo zkratovat? Snad nic. Tady jsou prokovky, které jsem vyplnil pájkou. Ještě zkusím prohmatat špendlíkem. Neškrábu, ale skutečně se snažím jenom prohmatat, protože lze poznat, když hrot špendlíku drncne přes cín, který bych mým okem neviděl. A zdá se, že to je v pořádku. Tak, tahle část je propípaná, zatím jsem tam zkrat nepřidal, tak uvidíme, jestli budu mít štěstí i u posledních patic. Tady vykukuje ten drátek, který chci protáhnout skrz. Možná, že budu natolik odvážný, že tady udělám i smyčku, aby se mi od patice měl k čemu připájet. V podstatě tím nahradím to, co je ze plošného spoje utrženo. OK. Nějak tak, jako tady. Takovou nějakou smyčku nebo háček a tím pak projde nožička patice. A na druhé straně drátek prochází tady tou prokovkou, takže zkusím opět zahnout,
aby se drátek nevytáhl. Tak. Z druhé strany přitlačuji prstem a podívám se, že se mi drátek nepohnul, že opravdu prochází mezi spoji tak, jak má, drží ho kaptonová páska a i kdyby se náhodou někdo omylem dotkl, tak je lakovaný, izolovaný a lak odolný, takže se pájením nepropálí. To by mohlo pro dnešek stačit. Blíží se půlnoc, takže nejvyšší čas je domů. Deska už začíná vypadat nesitelně. Nakonec mi přeci jen tedy nezbylo, než vyměnit patice, aspoň většinu z nich, 6 z 8. Dokonce se mi podařilo eliminovat tu ošklivou propojku, která byla spoda. Vyšlo to korektně. A brzy se budu zabývat měničem, protože už toho moc jiného nezbývá. No, takhle dopadl dnešní zápas s paticemi. V zásadě deska vypadá stejně jako předtím, ale měla by být funkční. OK, tak příště.